se rozhodli, že se budete angažovat v nadaci. V jaké nadaci? Je to nadace Denisy Rohanové, nadace, která bude pomáhat nebo pomáhá lidem v nesnázích. Zaměřujeme se teda samozřejmě na děti, to znamená, pokud je člověk v nesnázích, samozřejmě to znamená, že i to jeho dítě je nějakým způsobem omezováno, ať je to ve škole, různých volnočasových aktivitách, kroužcích, ale nebo třeba i učebními pomůckami, které dneska jsou bohužel dost nákladné, takže vlastně tohle všechno se budeme snažit nějakým způsobem zmírňovat ty dopady na ty děti. Se na vás podívám, chlap jako hora, jak se to stane, že se dostanete k něčemu vlastně tak jemnému, jako je nadační činnost? Tam bych spíš očekával někoho jemného v sukni s pohnutým osudem. Jsou ty stereotypy. Ne, já de facto celý život snažím, ale pomáhám lidem. Ať to byla služba v armádě, potom služba u policie. Vždycky mě bavilo pomáhat lidem, kteří to potřebují, a samozřejmě nebudeme se nic nalhávat. Trošku mě bavilo i to dobrodružství, která vlastně tato povolání na své poskytují. A tady to vnímám stejně. Dostanu příležitost pomáhat lidem a je to změna, částečně i dobrodružství, spoustu nových příležitostí se i sám rozvíjet, naučit se spoustu nových věcí. A v čem je nadační činnost dobrodružství? Pro někoho možná ne, ale pro mě je to úplně jiný svět, který jsem doposud neměl možnost zblízka poznat, a pro mě je to opravdu zážitek. Neměl jsem možnost poznat ten svět, který je možná pro nás obyčejné bližší než ten svět, ve kterém jste byl. V jakém jste byl světě? Co máte za sebou? Při službě v armádě jsem se účastnil zahraničních misí, takže to byl opravdu diametrálně rozdílný svět. A při službě u policie vlastně jsem sloužil, jak se říká, na ulici. To znamená, mým denním chlebem bylo zloději, díleři, uživatelé drog, kterým jsme se samozřejmě snažili pomáhat. Někdy se povedlo, jindy ne. Takže takovýhle svět jsem zažil a vlastně... Chtěl byste v něm být znova? Nebo pořád? Ne, proto jsem odešel. Už to bylo pro mě se to stane takovou drogou, že vlastně vystoupit z toho vojenského režimu nebo policejního režimu je problém. Protože najednou je v normálním životě bez rozkazu. Chápu. Jako problém jsem to nevnímal. Samozřejmě řešil jsem ráno, co si mám vzít na sebe, protože dřív to byly maskáče nebo uniforma. Teď je to horší. Ale... Já jsem už na sobě cítil, že nějakým způsobem hrubnu v tom prostředí, v kterým jsem se vyskytoval, pohyboval. Tak jsem si řekl, že už je na čase změnit jak prostředí, tak zaměstnání, a myslím si, že to byla dobrá volba. Vraťme se k nadaci. Nadace je na samém začátku. Je to tak, že v bodě nula, nebo už se vám něco podařilo? V bodě nula nejsme, v bodě nula jsme skoro ani nikdy nebyli. Podařilo se nám navázat poměrně klíčovou spolupráci s, řekl bych, významnými firmami u nás v České republice. Snažíme se samozřejmě hned od začátku do toho naskočit naplno, aby jsme tu pomoc mohli rozjet co nejdřív. Momentálně se zaměřujeme samozřejmě na Moravu, na obce postižené tornádem, kde vzhledem k tomu, že začal školní rok, se snažíme dětem ve školách vlastně zajistit ty učební pomůcky, hlavně konektivitu k internetu, aby se mohli účastnit výuky, která dneska probíhá už v modernějším duchu. Kde by měla být nadace za půl roku, za rok, za dva? No, měla by být tam, že to bude silná nadace, která bude moct pomáhat
opravdu širokému spektru lidí. Rádi bychom měli i možnosti pořádání dětských táborů, bydlení pro matky s dětmi v nouzi, rozšiřování působnosti na co nejširší spektrum pomoci. Ale samozřejmě budeme se furt držet v nějakých mantinelech pomoci těm lidem, kteří jsou, nechci, aby to znělo blbě, ale v nesnázi, ne úplně vlastní vinou. Kolik peněz potřebujete pro ty, kteří potřebují pomoc, a kolik peněz zůstane v nadaci, na provoz nadace? Provoz nadace se snažíme, když to řeknu, skrouhnout na nulu. Zatím, nebo nikdo ze správní rady ani kdo vlastně v nadaci pracuje, nedostává žádný plat. Snažíme se oslovit partnery tak, abychom nemuseli například nakupovat vozidla. Bohužel bez vozidel se neobejdeme, ale nákup vozidel, provoz vozidel je poměrně veliká suma, kterou bychom chtěli omezit tím, nebo eliminovat tím, že bychom získali partnera, který by nám například vozidla zapůjčil. Všechny peníze, které do nadace přijdou, bychom rádi použili na pomoc, nikoliv, aby jsme byli moloch, který spolkne na svůj provoz 10 milionů ročně. To nemá význam. Slyší na to potenciální partneři v této době, která přece jen ekonomicky není úplně nejšťastnější? Slyší na to, sice dal jsem špatný příklad, ty auta teď nejsou nikde, takže se trošičku potýkáme s problémem, ale ostatní partneři na to slyší a samozřejmě s námi rádi spolupracují. Ale u aut je to problém, že ty auta nejsou, tak. Ne, že by partneři nechci. Přesně tak. Uh-huh. Co děláte, pokud se zrovna nevěnujete nadaci? Pokud se nevěnuju nadaci, věnuju se rodině, svým koníčkům, což vlastně je v 99% jsou psy, takže... Co to znamená psy? Psi, mám chovatelskou stanici staffordshireských bullterierů, věnoval jsem se s nimi myslivosti, lovil jsem s nima, což už postupem času a přibývajícím věkem asi měknu, takže už jsem lovit skoro přestal. To mě sní trošku zvláštně u člověka, který má za sebou několik misí, má za sebou službu, která rozhodně není pro slabé nátury, tak měknete a nechcete používat psi na lov. Nechci, já jsem vždycky lovil, protože mě to svým způsobem bavilo, ale na druhou stranu mám rád zvířata a trošku mi vadilo to utrpení, které se při tom lovu prostě je nevyhnutelný. Dřív jsem to snášel líp, teď už to snáším hůř, takže jsem si pořídil chrta a začal jsem s ním běhat karsing, což je vlastně taky lov. Ale je to inscenovaný lov, kdy vlastně loví igelitový střapec. Ten střapec představuje zajíce, utíká před tím chrtem a ten chrt ho loví. Takže vlastně zrušení z lovu tam je a... Jinými slovy, chrtí závody? Chrtí závody se vlastně konají na takovém tom oválu, na chrtím dostihovém závodišti. Karsing se koná ve volném prostoru. Přijedete na louku, postavíte si na louce, na poli trať a vlastně tam se to odehrává. A co se děje s těmi chrty, pokud už neběhají závody? Necháváte se? Samozřejmě, to jsou rodinní společníci. Existují země, kde je to biznis, tvrdý biznis. U nás v republice je to koníček a dost často ze strany majitelů silně dotovaný koníček, takže místo, aby jsme ty peníze vydělávali, tak je do toho dáváme. Kolik času věnujete nadaci a kolik rodině a koníčku? No, nadaci teďkom věnuju většinu času, protože ten rozjezd to vyžaduje. Pak se to snažím rozdělit mezi rodinu a koníčky a většinou to vypadá tak, že si vemu dítě na ramena a se psama vyrazím do pole. Nebo sedneme na koně a jedeme na projížďku. Je něco, co vás při té nadační činnosti, protože ono to je vlastně o tom, že musíte někoho přesvědčovat, aby vám dal peníze, které by mohl využít určitě na něco jiného.
je něco, co vás překvapilo, ať už mile nebo nemile? Nebo je to tvrdý biznis, nebo to není tvrdý biznis? Já se snažím tvrdýmu biznisu rozhodně vyhnout, protože myslím si, že tam platí ostré lokty a to do nadace v žádném případě nepatří. Spíš mi na té druhé straně, na té partnerské, jestli to Nesetkal jsem se s tím, naštěstí vždycky to je v opravdu té rovině, že my sice žádáme o peníze, ale nežádáme ty peníze pro sebe, jsou to peníze pro dobrou věc a vlastně i ta druhá strana vždycky to tak vnímá a jedná s náma prostě tak, že je to spíš v přátelském duchu, v žádném biznise. Přesto stalo se vám, že někdy se ty dveře zavřely? Zatím ne. Naštěstí. Čím si to vysvětlujete? Tak zatím jsem těch dveří moc neotevřel, možná to bude tím, samozřejmě až jich otevřu 1000, tak se nějaké dveře zavřou. A vysvětluju si to tím, že skutečně se jedná o dobrou věc a ty lidi to dobro v sobě mají, když se někdy může zdát, že ne, tak já vím, vidím a věřím, že ano. Pokud je někdo v situaci, že si myslí, že by mu vaše nadace mohla pomoct, kde najde informace, kontakty na vás? Zřídili jsme webové stránky, které jsou vlastně www.nadero.cz a tam se vlastně dozví veškeré informace, jak lidi, kteří potřebují pomoc, tak i lidi, kteří chtějí nabídnout pomoc. Proč zrovna Nadero? Je to zkrátka nadace Denisy Rohanové. A Denisa Rohanová? Denisa Rohanová je v první řadě moje kamarádka, která je prezidentkou České asociace povinných, což trošku souvisí i s tím. Ta se snaží pomáhat lidem v exekucích už přes 10 let a vždycky chtěla mít silnější nástroj pro tu pomoc. Proto jsme vlastně po dohodě spolu a po známostech a po prodiskutovaných večerech se rozhodli nadaci založit. Možná to bude znít trošku tvrdě, ale nespojilo se mezi vámi finanční utrpení nebo problémy a fyzické utrpení nebo problémy u vás? Že vy máte blíž k tomu, nebo měl jste blíž k tomu fyzickému a ona spíš k tomu finančně právnímu? My jsme si to krásně rozdělili. Denisa má v nadaci na starosti právě ty lidi postižení exekucemi v existenčních a finančních potížích. Já jsem si vzal na starost vlastně jak lidi, tak rodiny, vlastně, který se stali oběťmi toho, že například otec od rodiny pomůže při záchraně života jiného, sám přijde o život nebo je těžce zraněn, tím ta rodina trpí a vlastně tuhle část těch hrdinů jsem si vzal na starosti já. Kolik je takových smutných hrdinů? Bohužel dost. Nemusí se jednat jenom o záchranáře, hasiče, policisty, profesionály. Samozřejmě snažíme a budeme pomáhat i neprofesionálům, to znamená normálnímu člověku, který prostě přijde do situace, kdy někomu opravdu zachrání život a přijde u toho újmě. Měl jste někdy, když jste byl ve službě, ať už policejní nebo vojenské, měl jste blízko k tomu, že byste se stal tím smutným hrdinou? Asi ano, ale v tu chvíli to člověk nějak si neuvědomuje, nesmí si to uvědomovat, protože ve chvíli, kdy začne člověk přemýšlet, tadyhle bych neměl, to se mi může něco stát, tak za první se mu něco stane a za druhý by člověk asi tak moc lidem s takovým jakoby myšlením nepomohl. Jo? Takže nechci říct, že jsme blázni, který jdou do všeho a ničeho se nebojí. Ne, bojíme se všichni, ale v tu chvíli si to moc neuvědomujeme a nepřipouštíme. Je nějaký příběh, ať už smutný hrdinu, anebo ten exekučně právní, řekněme, který vás oslovil hodně, nebo
jsou všechny natolik silné, že to je motivace všechno dohromady? Asi se nedá vypíchnout jedno z toho. Každý ten případ, kterým se zabýváme, tak je silný samozřejmě jak pro nás, tak hlavně pro ty lidi, kteří si ten příběh zažívají na, jako ve skutečnosti. Takže se nedá vypíchnout nic, že by tohle to bylo nějakým způsobem výjimečný a tohle je méně výjimečný. Ne, ne, ne. Vy jste říkal, že jste neotevřel ještě 1000 dveří. Chcete otevřít 1000 dveří nebo stačí jich otevřít méně? Kolik je ten váš cíl? Kde to má hranu? Já zatím na tohle úplně nedokážu odpovědět. Osobně si myslím, že pokud otevřu 5 dveří, tak třeba z toho nic nebude. Když otevřu 10 dveří, bude z toho jedna věc, která se vyplatí. V tomhle případě si myslím, že čím víc člověk dveří otevře, tím víc dostane možností, tím víc dostane příležitostí a proto budeme prostě se snažit otevřít jich co nejvíc. Co byste vzkázal těm, kteří, když uvidí třeba tento rozhovor nebo uslyší o vás a rozhodnou a váhají, jestli vám mají pomoc nebo nemají, nebo dokonce chtějí pomoc, co byste jim vzkázal? Neváhejte. Ne. Samozřejmě budeme rádi za každou nabídku pomoci, jakékoliv. Vzkázal bych jim asi to, že ta pomoc nikdy nepřijde vniveč a nebude zneužita. Děkuji za rozhovor. Já vám taky.